Stavba severovýchodní tangenty, která má ulehčit dopravě v Mladé Boleslavi, stále nezačala. A to i přesto, že město nedávno zajistilo finance a projektovou dokumentaci. Investorem stavby je Středočeský kraj. Pořád běží debata mezi projektantem, dodavatelem a investorem o některých technických detailech. Pravděpodobně stavba začne v březnu. Nás to mrzí, že se tak dlouho čeká, protože ze strany města už dávno a dávno jsme všechno splnili a trošku nás to mrzí, protože jsme se těšili, jak tangenta odlehčí dopravy přes tu páteřní komunikaci třída Václava Klementa, TG Masaryka a Jičínská, takže věřím tomu, že snad konečně začnou v březnu stavět a že zhruba po dalších 16 měsících bude severovýchodní tangenta dokončena. V Mladé Boleslavi se ve čtvrtek 13. února bude konat nová kulturní akce. Věnována bude všem zamilovaným. Ta akce proběhne na Staroměstském náměstí a v Templu od 5. odpolední do 7:30 večerní. Na Staroměstském náměstí bude malé pódium, kde bude hrát DJ zamilované písničky na přání. Vystoupí tam také sbory z místních gymnázií, kteří budou zpívat písničky, budou recitovat i zamilované básničky. Bude tam i karikaturista, který bude malovat zamilované páry. Budou stánky s občerstvením. Všichni, kdo píší básně, tak mohou do 3. února posílat své verše, protože jsme se rozhodli, že právě k tomu datumu vydáme i sborník zamilovaných veršů a bude tam spousta dalších atrakcí. Vystoupí i herci z místního divadla. Nezbývá než doufat, že v předvečer svátku všech zamilovaných bude přát počasí. Roman Klesa a Bohumil Horáček, 1. Boleslavská.